Deník primářky z jednotky intenzivní péče, kde jsou covidoví pacienti. Víc než 151 000 registrovaných seniorů nad 80 let a téměř 40 000 rezervací pro naše seniory. A my potřebujeme hlavně rychle vakcínu od Pfizer-BioNTech a od Evropské komise. Tak se dívejte. Takže vážení spoluobčané, dámy a pánové, já vás vítám v mém nedělním pořadu Čau lidi. A já jsem dlouho přemýšlel, jak ještě víc přesvědčit ty, kteří nevěří tomu, že ten prokletý vir je zabiják a zabíjí, že to není chřipečka, že bohužel už za leden zemřelo 2,5 tisíce lidí a doufejme, že v lednu nebudeme mít tolik zemřelých, jak v listopadu, kdy to bylo téměř 5 000, tak jsem se rozhodl, že vás budu informovat od lidí, kteří jsou v první linii, od těch, kteří skutečně bojují o ty životy. A já s nimi mluvím a já teďka vám přečtu Deník primářky, jsem to nazval. Samozřejmě neřeknu její jméno, ale zkuste se soustředit. Nebo je to hezký zážitek. Covid dělá typicky zápaly plic. Lidé se dusí, kašlou a mají horečku. Jsou strašně slabí, bolí je svaly. Pomůže jim v této fázi většinou kyslík. Často ale dojde po přechodné stabilizaci k dramatickému zhoršení stavu a musí být přeloženi na jednotku intenzivní péče. Snažíme se oddálit intubaci a umělou plicní ventilaci. Co to jde, protože to výrazně zhoršuje prognózu pacientů. Intubace je, že vám dají tu rouru buď do úst, nebo, když to nejde, i tady do tohto bodu. A proto jim v této fázi dáváme těsnou masku na obličej a vzduch obohacený kyslíkem jim do plic ventilátor dodává přetlakem. Je to ale velmi nepříjemné. Víme to z vlastní zkušenosti, říká paní primářka. Protože jsme zkoušeli průběh sami na sobě. S nemocnými je to boj, hrozný boj. A to jsme oblečeni do plášťů, roušek a štítů. Roušky nám lezou do očí a nemůžeme si je upravit, protože máme rukavice kontaminované. Pacienti, jak se jim špatně dýchá, jsou neklidní. Když je mozek špatně zásoben kyslíkem, začnou být zmatení a pak to je hrozné. Vstávají a strhávají si všechno, co na sobě mají. Elektrody od EKG, vytrhávají si invaze, jsou agresivní. Pak je musíme tlumit. A zase, pokud bychom je utlumili příliš, přestali by dýchat. Pokud je tlumíme málo, nezvládají tu neinvazivní ventilaci bez intubace. Po 2 dnech takového boje je pacient už tak vyčerpaný, že k té intubaci stejně často dojde. Tohle je velmi častý průběh, úplně modelový, bych řekla. A teď tady mám různé příběhy. A já speciálně pro demonstranty ze Staromáku a pro ty, kteří včera demonstrovali před domem ministra Blatného, vám přečtu jeden příběh, jenom jeden. 50letý zdravý muž, infekci covid, jak nám řekl, nevěřil. Roušku nenosil. Byl přijat pro covidovou pneumonii. Střídali jsme u něj neinvazní ventilaci, kterou těžko toleroval, a kyslík maskou. Byl značně psychicky nestabilní, že je tak nemocný, že není schopen se sám omít a že onemocněl infekcí, které nevěřil. 3 tečky. Dávali jsme mu vyšší dávku antikoagulace, což je doporučováno, ale je zároveň i riziko krvácení při jakémkoliv výkonu. V noci měl náhlou prudkou bolest na hrudníku. Nevěřili jsme, že by mohl embolizovat, ale ano, zembolizoval a najednou byl v šokovém stavu. Bez tlaku, tachykardie, protože do té zembolizované plíce prudce zakrvácel. Převezli jsme ho na Karim, kde mu zavedli hrudní drén, ze kterého vyteklo 1,5 litru krve. Museli ho odvést na operaci plic a půlku jedné plíce mu odstranili. Musel být na ventilátoru a pak ho z Karimu přeložili
na následnou intenzivní péči, protože ta jeho rekonvalescence bude ještě na dlouho. 3 tečky. To je příběh člověka, který nevěřil a nenosil roušku. Takže já už fakt nevím, a takovéhle příběhy mám tady vícero, ale dneska není na to čas. Že proč stále někteří z našich spoluobčanů tomu nevěří? Když teď máme laboratoř v Česku potvrdila britskou mutaci koronaviru, je výrazně nakazlivější. Máme tady ten britský vir. Naše laboratoře to sekvencují. Samozřejmě to sledujeme. Ten vir britský není větší zabiják, ale je víc nakazlivější. A je o tom přenosu. A já už jsem vás xkrát žádal a prosil a řekl, že vždyť je to jednoduché. Když nemáte kontakt, není přenos. Když kontakt máte mít roušku, 3R. Roušky, ruce a rozestupy. Je to jednoduché, prosím vás. Takže já bych byl velice rád, aby jsme si to znovu uvědomili, aby jsme věřili tomu, že ty naši lékaři si to nevymýšlejí. A já jim strašně moc děkuji, protože když jsem tohle četl, tak když se to paní mluvil v telefonu opakovaně a s dalšíma, to, co oni tam zažívají, je neuvěřitelné. A my musíme být vděční. Každý den, od rána do večera, jim děkovat. Za to, že zachraňují životy našich lidí. Takže prosím vás, i když ta situace se trošku vylepšila a v této chvíli máme 6473 lidí v nemocnicích a 1117 na těch jípkách, to je to, o čem jsem mluvil, jednotka intenzivní péče. Stále to není dobré, stále to není dobré. A včera se nakazilo 5199 lidí, ale z toho 918 starší 65 let. Ano, a do nemocnic bylo hospitalizováno 231 starších 65 let. Takže my určitě příští týden, vlastně zítra, požádáme o prodloužení nouzového stavu. A já vím, že mi píšete, kdy půjdou děti do školy a jak to bude na horách a další věci, ale teď to musíme zkrátka ten vir zrazit. Teď. Protože ten hlavní indikátor je počet hospitalizovaných. Já jsem o tom mluvil s ministrem Blatným a my se musíme dostat někde kolem 2000 covidových pacientů, protože my v tomhle stavu není možné rozvolňovat. A vidíte všude v Evropě, co se děje. Takže já budu strašně rád, když si to uvědomíte, když skutečně budete číst, co píšou někteří ty lékaři na sítě. A věřte jim, že je to skutečně pro ně strašná situace, strašně těžká situace, nápor na psychiku. Minule jsem vám mluvil o ty dobrovolníci, o ty mladé studence. Ona mi taky o tom vykládala. Já s těmi lidmi mluvím. A bylo by dobré, kdyby ty naše média i taky o tom diskutovali a ukazovali ty příběhy, aby ty, kteří nevěří, aby uvěřili. Protože toto je pravda. To si nikdo nevymýšlí. Co se týče vakcíny, ano, očkování, to je to řešení. My jsme, a znovu zopakuji, objednali 19 854 450 vakcín. Z toho 12 milionů Pfizer-BioNTech, který byl odsouhlasen a kterým se očkuje. A 1 908 000 Moderny. Tí zatím přišlo jenom 8 000. My jsme dostali od Pfizeru od 26. prosince, byly 4 dodávky. 35. ledna, 12. ledna celkem 169 650 vakcín na 31 očkovacích center. To jsou příjemné vakcíny od Pfizeru, tak je to nahlášeno a tohle je ta logistika. A v této chvíli, a to je neděle 13:00, je naočkovaných 108 239 našich spoluobčanů. A samozřejmě se dostáváme do fáze, kdy budeme očkovat podruhé.
A samozřejmě ta priorita je lékaři. My musíme ochránit ty lékaři, kteří jsou na těch covidových jednotkách, kteří se o nás starají. A to není jenom o covidu, ale to samozřejmě máme tady onkologické pacienty a tak dále. Takže teď je otázka, jak to bude dál. Já zopakuju jenom, že vakcínu objednává Evropská komise. Tak jsme se domluvili. My nemáme právo ani možnost objednat vakcínu jinde. Takže jsme objednali 12 milionů Pfizer-BioNTech, 1 908 000 u Moderny, 3 miliony od AstraZeneca, 987 000 od CureVac a 2 400 000 od Johnson & Johnson. To je ta vakcína, která se použije jenom jednou a ne dvakrát. Takže těch vakcín je dost. Pro všechny. A já doufám, že postupně všichni a všechny přesvědčíme, že očkování je to řešení. Je to důležité a jsem o tom přesvědčen. Takže příští týden by mělo přijít od Pfizer-BioNTech 93 600 vakcín. Problém je, že tím, že je obrovský zájem pro tuto vakcínu, tak Evropa kromě 300 milionů chce objednat ještě dalších 200 milionů. A Pfizer-BioNTech v pátek bylo jednání dlouhé do noci, všechny členské státy, my jsme tam aktivní, samozřejmě křičíme, chceme být vakcíny. A to je taky důvod, proč můžeme dát teď všem důchodcům nad 80 let termín, ale k tomu se ještě dostanu. Takže Pfizer-BioNTech říká, potřebujeme teď udělat úpravy ve výrobě a proto vám musíme snížit dodávky. Nevíme ještě přesně kolik. Pokud někdo se nás ptá, že kolik, no tak čekáme na zprávu od Pfizeru. Takže by bylo dobré si uvědomit, že chápu, že my můžeme za všechno, ale na tu vakcínu zkrátka jsme odkázáni na Evropskou komisi, na dodavatele. Evropská komise dala všem těmto výrobcům vakcín 3 miliardy euro. 3 miliardy euro. Takže by bylo skutečně korektní, kdyby tyto farmaceutické firmy si uvědomili, že Evropa jim dala 3 miliardy euro dopředu. Ne další země, kde už dodávají a ještě víc. Problém samozřejmě je, že ty vakcíny mají nějaký termín dodávky. A na první kvartál máme bohužel jenom cirka, a to samozřejmě záleží od té 6. dávky nebo 5. lahvičky, necelých 1,5 milionu. A na druhý kvartál bychom teoreticky mohli dostat až 4 miliony. Takže je potřeba být trpělivý a samozřejmě na každého se dostane a chápu, že ti, kteří chtějí tu vakcínu, tak mají obrovský zájem a my samozřejmě jsme připraveni, my jsme schopni očkovat a očkujeme a je potřeba teďka hlavně dostat do online, do aktuálních čísel, kolik se zaočkovalo, hlavně, aby to ty centra nahlásili do toho ISINu, aby tam nebyl velký rozdíl. Takže uvidíme, jestli ten výpadek v dodávkách bude týden. Bylo nám slíbeno, že se to následně dožene, ale my jsme odkázáni na ty informace a já chápu, že někteří jsou nervózní a obvinují, za to můžeme, ale skutečně za to nemůžeme. Různé dezinformace tady. Brusel neobjednal víc vakcíny kvůli východoevropanům. Absolutní lež. Česká republika nikdy nekontestovala cenu vakcíny. Není to pravda. No, tady se odkazují na německé média, ale ani zdroj tady není. A pokud v minulosti jste viděli, že německé média hlavně pomlouvají Orbána, Moravěckého, Kačínského a Babiše, tak teďka jsme samozřejmě zaznamenali různé nepříjemné komentáře, že u nás je nějaký velký problém. Tak asi všichni zapomněli, když za první vlny byly zavřené hranice a jsme se chránili proti viru z Německa a z Itálie a řešili jsme naše pendlery, kteří jsou tak potřební pro německý zdravotní systém. Takže takhle to není. My samozřejmě se snažíme Evropské unii i podporovat v té komunikaci. Já jsem mluvil se Sebastianem Kurzem, jsem v kontaktu s německou kancléřkou
Mluvil jsem s izraelským premiérem v pátek. Naši experti mluvili 1,5 hodiny s nima. Získáváme zkušenosti, protože samozřejmě ano, Izrael je lídr, ale Izrael si neobjednával v Evropské unii, je to jiná země, jsou tam jiné zvyky, jiné pravidla a samozřejmě dávat je za příklad je fajn, ale není to úplně fair. Takže já bych chtěl k tomu rezervačnímu systému. To je skutečně neuvěřitelné, jak vlastně v pátek celý den byly útoky, co všechno jsme udělali špatně. Každý IT systém má nějaké porodné bolesti a naši to řešili. V této chvíli 13 hodin 07 je registrováno, a určitě to bude víc, protože tuhle informaci mám asi hodinu starou, 148 828 seniorů nad 80 let. A rezervováno míst je 37 560, co je skvělé, protože ty vakcíny je málo a my musíme doočkovat přece nejdřív ty lékaře, druhou dávku, domovy seniorů, druhou dávku. Ano, a já jsem i prosil nemocnice, jestli by neposunuli tu druhou dávku o týden. My jsme takhle s ministrem Blatným a budeme ještě o tom jednat, že by to bylo dobré, aby jsme začali očkovat ty lidi nad 80, aby se uvolnili ty termíny. Taky jsem mluvil před chvíli s kolegou Dzurillou o tom, že by bylo dobré urychleně ty rezervace změnit tak, že ty očkovací centra budou našim seniorům volat a říkat ten termín, aby to nemuseli znovu chodit a hledat tu rezervaci. V systému je aktuálně připojených 136 očkovacích míst a 98 je jich přímo napojeno k systému k výměně dat. A prosím vás, všichni, kteří mají nějaké problémy, když se na mě obrátí, tak jsem to řešil. Řešil jsem s plzeňským koordinátorem. Řešil jsem IT v IKEMu. Propojoval jsem i domažlickou nemocnici s vedením ÚZISu. Takže se klidně na mě obraťte. A ne, že komunikujete potom do médií různé věci, které nejsou pravdivé. A to je i příklad nemocnice Ostrava. Moravskoslezský kraj od nás dostal absolutní prioritu. I za první dodávky neměli původně žádné vakcíny, dostali 840, z druhé dodávky dostali 3 plata, asi 2975. Takže pokud včera Česká televize říkala, že centrála má nějaký problém, nebyla to centrála. Jo? Bylo to, že většina problémů s rezervací je z 99% způsobena špatnou konfigurací na očkovacím místě. Všichni dostali z dispozici metodiku, jak postupovat, jak nastavovat kalendáře pro první a druhou dávku. Ano, všechno se jede ve velmi rychlém tempu, ale nemůžeme se vymlouvat na nefunkčnost centrálního systému, když to tomu není. Není to nefunkčnost systému. Na podpoře prakticky pořád procházíme všechny konfigurace a nastavení očkovacích míst, abychom jim pomohli chyby odstraňovat. A to se včera stalo v ostravské nemocnice. Takže to byl problém nemocnice a jejich auťáků, tak nech si tam pan ředitel udělá pořádek. A ne, že televize potom říká, že problém je na centrále. Žádný problém nebyl. A to je samozřejmě i otázka ty komunikace, že kdo chce s námi komunikovat, tak komunikuje. Kdokoliv se na mě obrátí, já rád s ním budu komunikovat. Například teďka komunikuju se šéfem hasičů Moravskoslezského kraje, kde jsou nějaké záležitosti, které je potřeba vyřešit. Takže já jsem k dispozici pro všechny. Pro všechny. A pokud včera jsem způsobil nějaký velký rozruch z IT, tak já vám řeknu proč. To nebylo o tom, že Vlado Dzurilla, plukovník Šnajdárek, který mimochodem už to vyznamenání dostal, to zvládli perfektně. A možná to nemusela být ani jejich role. Ale to proto, že za nás se skutečně dělá digitalizace. Za nás, jo? A já vám tady, a nebudu vás dneska zdržovat, ale na to udělám jeden super blog, abych vám připomněl,
Jak to bylo za Drábka, systém pro výplatu sociálních dávek, to je ten ministr za TOP 09. Vzpomeňte si na IZI v roce 2001, kdy poslanci ODS Sabrna a Ouský tady dělali elektronickou zdravotní knížku, no jak to dopadlo? No takže prošustrovali 1,8 miliard, nic z toho nebylo. S-karta, Opencard, CRAB, JIM, registr vozidel. Bylo by to nadlouho, dneska nemáme čas, ale s Vladem Dzurillou se znám ještě z ministerstva financí. A co jsme mi tam udělali? Nejvíc za tu digitalizaci. Kdo byl zodpovědný za digitalizaci za vládu Sobotky? No někdo, kdo seděl na úřadě vlády a neudělal vůbec nic. Takže co bylo digitalizace MF? Kontrolní hlášení, EET, projekt výměny daňového systému, provoz aplikace státní pokladny. Za paní Schillerové, rozvoj aplikace státní pokladny, projekt Moje daně. Systém pro kontrolu hazardu, dražební portál ÚZSVM, jo? Projekty vlády tady máme. Státní a vládní government cloud, e-recept, e-neschopenka, portál občana, rozvoj datových schránek, národní identita, portál Business Info, dálniční známky, jednotný tarif. Nadlouho je to, vážený. My jsme první naše vláda, která začala něco s digitalizací dělat. A Vlado Dzurilla byl jmenován vládním zmocněncem 14.2.2018. Do naší vlády nic s tím pořádně neudělali. A můžeme si na to udělat schůzi, jak je tradicí naší opozice. Pojďme si o tom povídat, když teda máte čas, ale já myslím, že je tam tolik zákonů, že není potřeba. Ale já vám to rád se píšu. Co udělali naši experti s koronavirem? Web NAKIT, koronadata, chytrá karanténa, Daktela, sběrá analýza dat, situační mapa, e-rouška, sebereportování, rezervační systém, web opatření, systém registrace, rezervace, očkování a tak dále. Bylo by to na hodinu. My máme data a informace a můžeme dokázat, že to děláme poctivě a máme výsledky. A hlavně nekradem. Jo, historicky se podívejte na IT zakázky, co tam všechno bylo za tradičním demoblokem. Takže mě strašně baví, když někdo tam říká, že ten systém funguje, má porodní bolesti. A to, že funguje, to znamená podle toho, kolik tam je už nezaregistrováno. A já znovu opakuji, že samozřejmě z toho musíme to ještě dořešit, musíme být ještě vstříc, ještě lepší servis pro naše seniory a samozřejmě to budeme dělat. Co se týče dalších věcí, velice rychle, paní Schillerová, paušální daň letos bude platit 70 000 živnostníků, je určena pro živnostníky s ročními příjmy z podnikání do 1 000 000, daň z příjmu a pojištění, jedna platba. Paní Schillerová podepsala generální pardon pro mediky, takže nebudou platit žádné daně, žádné odvody. 140 milionů ministerstvo financí poslalo krajům z rezervy na řešení mimořádných situací. Já myslím, že to ocenil pan předseda asociace Martin Kuba. Tyto peníze můžou taky použít na ty plánované očkovací centra. No a když mluvíme o tom očkovacím centru, prosím vás, tak já jsem byl ve středu se podívat do Brna. A pro ty, kteří to různě kritizovali, tak jenom zopakuji. To očkovací centrum je pod fakultní nemocnice Brno. To je nemocnice, která je pod ministerstvem zdravotnictví. Je tam 300 nových lůžek od Linetu, které jsme nakoupili a které jsme poskytli ze státních hmotných rezerv. Ano, a tam BVV tam postavilo příčky, ale je to projekt fakultní nemocnice. A pokud někdo chtěl o tom se mnou mluvit z místních politiků, klidně mi mohli napsat. Kdokoliv mě kontaktuje, tak rád s ním mluvím. Ale ne tak, že stále někdo píše na sítě nebo mě vyzývá. Zkuste mi napsat, můj mobil má téměř každý, takže já rád komunikuju a nemám s tím problém. Takže my jsme se tam šli podívat, proto aby jsme zjistili, jak to funguje. A funguje to výborně. Od 11. ledna očkovací centrum. Za 3 dní zaočkovali 1500 lidí. Je tam kapacita, je tam 15 týmů, 20 naočkujou za hodinu, to je 300 na jednou, krát 12 hodin, kapacita 3600,
Teďka to není ale potřeba, protože se očkují zdravotníci druhé kolo pravděpodobně, takže je to dobrý projekt, první projekt, no a my samozřejmě z UVNky jsme se šli tam podívat a na UVNce jsem byl teďka podruhé v pátek, gestorem je Ústřední vojenská nemocnice, co já považuji za jednu z nejlepších nemocnic v České republice a samozřejmě se to jako připravuje, takže tolik k tomu ty návštěvě v Brně. Co se týče dalších věcí, tak důležité setkání bylo s asociací měst, Svazu obcí a měst, s panem Luklem. Já myslím, že obce, města a kraje můžou být spokojení, protože meziročně za minulý rok dostali o 46 miliard navíc než v roce 2019. Z hlediska kofinancování, bavíme se o evropských penězích. Stát se domluvil a nabízí větší vstřícnost, to znamená, jim dáme o 7 miliard navíc na spolufinancování na investice obcí a měst. V rámci daňového balíčku taky dostanou 22,7. Takže skutečně není žádný důvod, aby si stěžovali a pan Lukl si ani nestěžuje, takže jsme měli společnou tiskovou zprávu, kde spolupráce samozřejmě funguje velice dobře a ty evropské peníze jsou samozřejmě taky velký zdroj na plnění rozpočtu, to znamená ještě za staré období máme 300 miliard a nové období máme 962 miliard. Takže to jsou tyhle věci. Z dalších záležitostí ještě ke covidu. Navštívil jsem Alzheimer centrum, my potřebujeme vidět, jak to dělají soukromníci. Já s nimi spolupracuju delší dobu, ještě když byly antigeny, když byla první vlna, velice dobrá zkušenost, všechno tam funguje. Skvělá spolupráce, komunikace s pediatry, paní doktorka Ilina Hylová, jsme spolu mluvili a nabízejí nám pediatry na očkování. Jo, takže já ještě to budu řešit, protože tady v Praze vznikla nepochopitelná situace, když nabízeli přes 60 praktických lékařů pro děti a dorost, pro nějaké očkovací centrum ve Spálené, to patří panu primátorovi, to asi jediné, co má v Praze, a kde od nich požadovali vstupní prohlídky s odběry krve, vyšetření EKG a několika kolegům sdělili, že těmito prohlídkami neprošli. Jejich pocit si dovolím tlumočit jednou větou. Nejsme vítáni. Paní doktorko, jste vítáni. A já samozřejmě budu rád a budeme to řešit i to centrum pražské a my budeme potřebovat praktiky, ambulantní specialisty, i zubaře, i pediatry, velice vstřícné, takže jsem rád. Stejně jsem navštívil nemocnici na Františku. Starosta, pan Hejma, Praha 1, výborná spolupráce. Fungujou, Bulovka jim dává vakcínu, byl jsem na místě, skutečně výborná spolupráce, připravují mobilní týmy, mají kapacity, takže skvělé centrum, které nám dobře pomáhá. Česká lékárnická komora, tam už to bylo komplikovanější, měli jsme relaci, mluvíme spolu s panem Krebsem, je tam nějaký legislativní problém, uvidíme, lékárny údajně se do toho moc nehrnou, ale bylo by to fajn možná, v jiných zemích to funguje, kde by mohli naši seniori, když si teda kupují léky, zároveň být na očkování, ale v této chvíli to není úplně na stole a je tam vícero věcí, které potřebujeme dořešit, ale pokud nějaké lékárny mají zájem, tak klidně mi napište. Ve čtvrtek jsem strávil 3 hodiny s tou iniciativou Sníh pan Zdeněk Hel. 3 hodiny, je to celá skupina odborníků, je tam pan Kulvejt, pan Levinský, paní Takeci, projektor Konvalinka, paní Helová, Tesárková, Marian Hajduk, paní Zuro a další. Pro mě to iniciativa Sníh. Ano, pro mě to bylo velice poučné a samozřejmě komunikujeme, já jsem rád a určitě chceme spolupracovat, chceme naslouchat všem odborníkům, jo, protože
Je to důležité. Z těch dalších věcí, které jsem řešil, navštívila mě Škoda Auto. Nejsou auta, a proč nejsou? Protože nejsou čipy. A kde se vyrábí čipy? Azii. Azii se vyrábí. A čipy jsou všude. Mobil, všude, elektronika. Já se v tom moc nevyznám. Takže je velký problém. Čeká se dlouho na auta a taky by se měla Evropa chytit za nos, protože i ty jehly a injekční stříkačky zase končíme v Číně. Jo, takže je to taky záležitost přemýšlet o tom, že jak být méně závislý na mimoevropských zemích. Takže my jsme mluvili o elektromobilitě, my samozřejmě podporujeme Škodu Auto, aby byla významným výrobcem elektroaut. Máme tady projekt na baterie, který připravuje ČEZ, takže Škoda Auto, samozřejmě vlajková loď a já myslím, že Volkswagen může být spokojený, protože skutečně výkony Škody Auto jsou excelentní. Dále jsme jednali s hotely, velké hotely s panem Havlíčkem. Další jednání bylo prádelny. Ano, tím, že jsou zavřené hotely, tak prádelny mají problém. A samozřejmě jsou velice důležité pro naše nemocnice, takže musíme je podpořit, to jsme taky všechno probrali. No a poslední věc je, že jsme byli včera u pana prezidenta, kde jsem ho informoval o samých dobrých zprávách. A ta nejlepší zpráva za minulý rok je, že naše zadlužení ke konci roku, tak jak jsem o tom mluvil, vůči HDP je 36,9, takže to je menší zadlužení, než jsem nastupoval jako ministr financí v lednu 2014. Tehdy bylo 40,4. A to přišel vir. Kdyby nepřišel, tak by jsme byli ještě lepší. Takže jsme stále nejlepší v Evropě. Z hlediska rozsahu naší ekonomiky a počtu obyvatel, z hlediska zadlužení vůči HDP. To vám samozřejmě v médiích neřeknou, protože je to dobrá zpráva a protože naše média dobré zpráva nechtějí. Mimochodem, byl tam i ministr Toman, za minulý rok šlo do lesu z rozpočtu 10 miliard na ten kůrovec, který nám tady žere lesy. Samozřejmě jsme investovali, máme rozestavených plno dálnic, modernizujeme D1, tu taky jako dokončíme a plno dobrých zpráv, takže pan prezident byl spokojený. No a samozřejmě to snížení ty daně a všichni zaměstnanci, které zdravím, všichni zaměstnanci. To znamená zaměstnanci samosprávy a soukromých firm a státní zaměstnanci. Všichni máte od 1. ledna vyšší plat o 7%. Jo? Díky tomu pozměňovacímu návrhu, který jsem navrhnul, který je důležitý, protože zkrátka v těchto chvílích, v tomto období vás nenecháme ve štychu. A můžeme si to dovolit, protože jsme se chovali jako řádní hospodáři. Takže já vás všechny zdravím, v tomhle pořadu slyšíte samé dobré zprávy, v médiích samé špatné zprávy, protože všichni nás kritizují. Proč? Protože si všichni už vybrali příštího vítěze voleb. Určitě jste o tom slyšeli, ale o tom budu mluvit někdy jindy, dneska už není na to čas. Takže těším se příští neděli a hodně zdraví.